Prosím, posaďte se. Je to je pan... Brabcová. Pan Prodý. Tak co děláš, Lučník, zlobí? Předevšírem jsem měla záchvat, pane doktore. Sestři, dejte mě rentgen, paní Brabcové. Brabcová, Carmen? Ano. Prosím, pane. Děkuji. Paní Brabcová, já se bojím, že vás příliš nepotěším. Ten žlučník, to je hotový kamenolom. Operaci. Já to tušila. Bohužel. Jinak se těch záchvatů nezbavíte. Víte, pane doktore, ono ani tak nejde o ten zákrok, jako spíš o to, komu se dostanu pod nůž. Já vás úplně chápu, ale na druhé straně vás mohu ujistit, paní... Brabcová. Že operace žlučníků je dneska naprosto banální záležitost. No, banální. Prosím, pro váš klid vás mohu doporučit panu primáři, docentu Mařákovi. Docent Mařák. A vy byste mi to, pane doktore, mohl opravdu zařídit? Velice snadno, milostivá paní. To je můj starý dobrý přítel. Já si myslím, že byste byla v nejlepších rukách. To jistě. Paní, nevíte, jak bych vám byla vděčná. Ne, to je samozřejmé. Já vám prozatím napíšu tady takové užívání, ano. Podívejte se, v případě záchvatu 20 kapek na cukr, ano, a zapít. Sestři, kolikátého je dnes? 31. prosince. A víte, no jo. Ono je vlastně dneska Silvestra. No, tak mě zavolejte po novém roce. Já vám toho Mařáka zařídím. Vy jste tak hodný, pane doktor. Ale jaký pak hodný, to je moje samozřejmá povinnost. No ano, já vím. Ale takových jako vy je málo. Ke všemu jste ještě fešák. Měla byste navštívit očního lékaře. Proč? Fešák já. To ne, tak zrak já mám pořád. Děkuji vám, pane doktor. Není zač. Moc jste mě uklidnil. Ani můj muž to tak neumí. Ano. Děkuji vám mnohokrát a naschledanou. Buďte naprosto klidná, milostivá paní. Všecko dobře dopadne. Naschledanou. Naschledanou. Paní Brabcová, moment. Promiňte, já nejsem domovník. Taková drzost. Pane doktore, ty peníze vám strčila do druhé kapsy. Ježišmarja. To jste tedy provedl výborně, pane doktore. Dáma, milostivá paní, já bych s vámi potřeboval nutně mluvit. Nevím o čem. Ne, dovolte, prosím, pardon. Já jsem se vám přišel omluvit. Už se stalo. Ne, já uznávám, že to byla ode mě veliká nejapnost, hrubost a neomalenost. A prosím, abyste mi dala příležitost, abych vám to mohl vysvětlit. No, prosím. Děkuji. Jste opravdu strašně laskavá, paní Brabcová, ale já nebudu zdržovat. Já bych vám nerad ke všemu ještě zkazil...
Silvestra. Mohu vás uklidnit. Teď, když jste mi to naše dopolední intermezzo tak dojemně vysvětlil, konstatuji, že jste docela sympatický člověk. Děkuji. Víte, to je tak, milostivá paní. Na všechno na světě existuje recept. Snad na všecko. Jedině proti trapasu je člověk naprosto bezmocný. Tak už to nechme. Ostatně, jestli nepospícháte, můžeme toho Silvestra oslavit společně. Velice rád. Velice rád. Pokud vás ovšem nebudu nudit. To záleží na vás. Napijeme se? Vy jen symbolicky. Cholerityázis. A... ano. Kdyby mi někdo řekl, že dnes večer budu sedět s vámi, tady, u stolu, při víně. Je mnoho věcí mezi nebem a zemí. Ano, přesně tak. Neměl bych vám to říkat, ale vy máte zřejmě hodně úspěchu u žen, že? No, to vůbec ne, to nestojí za... Ačkoliv, když si uvědomím, že po dnešním trapasu jste mě pozvala na Silvestra, musím to považovat za obrovský úspěch. Tak jsem to nemyslela. Víte, já mám ráda chytré lidi. S intelektuálem. Osobnosti. A váš pan manžel je... Je. Je. Na služební cestě. A vrátí se pozítří. Proč? Jen tak. Dnes je poslední den v roce. Musí vám být po něm strašně smutný. Šíleně se máme rádi. Co si teď budeš o mě myslet? Víš, já se tak trošku stydím. Prosím tě, zač. Zač, zač, zač. Mám prostě pocit, že jsem ti to trošku ulehčila, víš? Paní Bramcová, promiň, Karolina. Já mám pocit, že tě znám celý život. Jo, tak to mi zrovna moc nelichotíš, ale co se dá dělat? Líbil ses mi. Líbil ses mi od prvního okamžiku, kdy jsem tě spatřila. A ty? Mně jsi se taky obrovský líbila. Ale co jsi myslel? Ale pravdu, co bych pravdu, se mnou nic jsem si nemyslel. Jak to ty jsi nic nemyslel? Myslel jsem si. A co jsi myslel? No co jsem si mohl myslet? No. Jméno mě fascinuje. A co tě mě fascinuje? Ta světovost, víš? Když už Brabcová, tak aspoň Carmen. A nic jiného jsi nemyslel? Myslel, ale to ti nemůžu říct. Ne, řekni mi. Ne, to nejde. Nejde. To mě musíš říct. To nejde. Pošeptej mi to. Tak, pojď. Jo, ty jsi, víš. Já myslela, že jsi jiný než ostatní muži. Jo, snad jiný než tvůj muž. To si myslí každá daná žena. Jsi cynik. Ovšem, ovšem. Já mám kamaráda a ten výborně hraje na klavír. Jednou ho k sobě pozvala krásná mladá holka, aby jako něco zahrál. Tak on přišel. Přišel a ona ho za hodinu vyhodila ven. Proč? Ona ten klavír totiž opravdu hrál. Jo, tak tím chceš říct, ale že já... Ne, vůbec nic nechci říct. Podívej se, je mi strašně fajn, všechno mně připadá báječný, normální, přirozený, lidský, rozkošný. Hlavně ty. A co s námi bude dál? No co by bylo, ty si dáš vyoperovat ten žlučník, budeme se... Moment. Co je? Skoro bych byl zapomněl. A co? Je to taková maličkost. Jaká maličkost? To bude hned za tři oči. Jaký překvapení? Nic zvláštního. Promiň, ale
Chtěl jsem ti to vlastně dát hned, jak jsem přišel. Co to je? No přece ta stovka, kterou jsi mě strčila do kapsy. A to mi dáváš zrovna teď? V téhle situaci? No prosím tě, jaká situace? To je přece věc principu. Já bych od tebe nevzal peníze v žádném případě, ani kdyby si... Ano, jistě, ale víš, jak si teď připadám? Ne. Pane bože, to snad není... Kde mám žopan? Proboha tě, prosím, tak si aspoň nech vysvětlit. Taková indolence! Ten nekus! Prosím tě, se vrsadi! Prosím tě, proč? Proč? Protože já taky nejsem domovník. Dobře, dobře, asi jsem tě urazil, ale nerad, nevědomky. A urazil! Nemyslíš, že dneska těch trapasů už bylo dost? No to snad není důvod. Nechoďte mi, jdi pryč! Počkej! Manžel se vrátil. To je ráda. Tak manžel se vrátil. To je ale starý, blbej, otřepaný for. Víte, já bych přece stejně šel. Počkej, nechod nikam. Potkali byste se na schodech. Jak to vám popravdu přišel? Jo, opravdu. Dělej! Musíme uklidit stůl! Jak to stůl na postel? René, dobře, že jdeš. Měla jsem již žlučníkový záchvat. Ještě štěstí, že jsem stihla tady pana doktora. Přijel mi dát injekci. Carmen, miláčku, co jsi... Necháme ji, prosím, žít o samotě, ano? Za malou chvíli bude spát. Prosím. Teď už je mi dobře, René. Je to vážné. Já doufám, že to ráno bude v pořádku. Bylo by ovšem dobře, kdybyste teď k ní nechodil. Správně by měla zůstat sama. Ano, ano, ano. Já jsem Brabec. Kos. Těším. Těším. Bylo to od vás opravdu velice milé, pane doktore, že jste přijel k mé ženě. Zkazili jsme vám Silvestra. To je samozřejmá věc. Není, pane doktore, kdybyste se neurazil. Jen takový malý projev vděčnosti. Prosím. Pardon. Prosím. Nepřichází uvo. Prosím, to nepřichází vůbec uvo. Já jsem konal pouze svoji povinnost. Pane doktore, vy jste udělal víc, než byla vaše povinnost. Mnohem víc. Šťastný a veselý. Šťastný. Moment. Pane doktore.